vítejte u videa, kde se podíváme na aplikaci Pythagorovy věty ve slovních úlohách. Připravila jsem si pro vás čtyři úlohy, tak se na ně pojďme podívat. Náměstí má tvar obdélníku, délka je 220 metrů a šířka 280 metrů. Vypočítejte, jak je dlouhá cesta, která vede křížem přes náměstí z jednoho rohu do protějšího. Takže máme obdelník, který představuje teda to náměstí, tak to je teda obdelník s tím, že teda délka je 220 metrů a šířka je 180 metrů. Máme skrz to náměstí chodník z jednoho rohu do druhého a zajímá nás, jak je ten teda chodník dlouhý. Tak, když se na to podíváme z hlediska matematiky, tak vlastně máme jednu stranu trouhelníka, druhou stranu trouhelníka, protože těch 180 je i zde, a máme spočítat třetí stranu. Jelikož to dá obdelník, tak mezi těmi dvěma, dvěma stranami, které znám, je pravý úhel. To znamená, já vlastně počítám přeponu v úhlem trojúhelníku, protože naproti teda té, na toho pravého úhlu leží nejdelší strana přepona. Takže když já budu počítat přeponu, já si označím třeba jako x, což bude teda délka toho um, obdelníku. To znamená, že x na druhou, jo, takže přepona na druhou se rovná. Součtu druhých mocnin odvěsen, to znamená 220 na druhou plus 180 na druhou. To znamená, že x na druhou je. A teď si ideálně vezmu kalkulačku, protože samozřejmě se mi nechce počítat takové velké čísla. Takže 220 na druhou je 48 400 plus a teďka 180 na druhou je 32 400. Tak sečtu tyhle dvě čísla. Dohromady mám teda 80 800. A když odmocním, tak mi vyjde, že x je teda 284,25 25, metrů. Jo? Samozřejmě zadání bylo v metrech, tak i výsledek máme v metrech. No a to je teda délka toho chodníku, no té cesty takže jsme se to nakreslili, tak je krásně vidět, že to je teda aplikace ty Pythagorovy věty ve slovní úloze a máme hotovo. Podívejme se na druhou úlohu. Máme žebřík, který má délku 4 metry. Je opřen o zeď, takže jeho dolní konec je ode zdi vzdálen 2 metry. Máme určit, do jaké výšky žebřík dosahuje. Takže se ideální si nakreslit, takže mám zeď. A ta zeď samozřejmě asi kolmák, to je zemi. A O tu zeď je opřen žebřík, tak já si žebřík dám třeba modrý, je opřen tak, klenák, Je opřen tak, že teda je vzdálen 2 metry od té stěny dole, ten dolní konec, to znamená, když si to tam zaznačím, tak tato vzdálenost to jsou ty 2 metry a vím, že žebřík je dlouhý 4 metry. Takže to modré jsou 4 metry. A zajím, zajímá nás, do jaké výšky dosahuje. To znamená, vlastně, jaký je, jak je tenhle ten nejvyšší bod, jak je vzdálen od té země. Takže když se zase na to podíváme, my vlastně máme jednu stranu 2 metry, druhou stranu, tentokrát máme přeponu, to znamená, máme stranu naproti pravému uhlu. A zajímá nás třetí strana, protože nás zajímá, jak vysoko dosahuje ten žebřík, teda do jaké výšky. Tak, takže my budeme počítat x. Jo. Tentokrát x vlastně není přepona, je to odvěsna. To znamená, když budu počítat x, to znamená x na druhou, se rovná, tak musím uh, odečíst od druhé mocniny přepony tu odvěsnu. To znamená 4 na druhou minus 2 na druhou. Jo? A nebo, samozřejmě můžu si to napsat klasicky, jak jsme zvyklí, to znamená přepona na druhou, což je teda 4 na druhou, se rovná odvěsna na druhou, což bude pro mě to x, plus teda druhá odvěsna na druhou, což je dvě na druhou. A potom si z tohoto x vyjádřím, to znamená, převedu si na druhou stranu tu dvě na druhou, to znamená, budu mít potom 4 na druhou minus 2 na druhou, to je to x na druhou. A nebo najednou si přepíšu teda, že tu odvěsnu spočtu tak, že teda je to teda přepuna na druhou minus odvěsna na druhou. To znamená, x na druhou potom bude 16 minus 4, to znamená 12. A když si počítá teda x, tak samozřejmě odmocnina z 12 ideálně zase kalkulačka. Takže odmocnina z 12 je nějakých 3,5, přibližně 3,46. 46 metrů. No a to je výška, do které dosahuje ten žebřík. Tak a druhou úlohu zase máme hotovu. Tak, třetí úloha. Máme schodiště, má celkem 20 schodů. Každý schod má délku 22 cm a výšku 15 cm. Máme vypočítat délku zábradlí, které je u schodiště, jestliže nahoře i dole přesahuje 10 cm. Takže když se zase představím, tak já mám tady schody a nad tím mám teda zábradlí. S tím, že na každé straně teda na konci přesahuje o 10 cm. Máme zjistit, jak je to zábradlí dlouhé. Tak, když já vím, že každý schod je stejně dlouhý a vím, že délka toho schodu, to znamená, tady mám 22 cm a, šířka toho, a výška toho schodu je 15 Jo. Tak když si to pořádně překreslím, tak u toho schodu já vlastně zase znám dvě strany s tím, že mezi těmi stranami je pravý úhel, je 15 a 22, a abychom určili délku toho zábradlí, tak samozřejmě potřebujeme vědět, jaká je vzdálenost těch krajních bodů, těch stran. Jo. To znamená, potřebuji vlastně spočítat zase přeponu v pravouhlém trouhelníku. Je shodu je samozřejmě 20, takže když já spočítám tu přeponu, tak vynásobím 20 a pak ještě samozřejmě musím do toho započítat ty přesahy. Takže jdeme na to. To znamená, že x na druhou. Jo, tentokrát počítám přeponu, takže na pravé straně budu mít ty odvěsní, které teda počítám, takže 15 na druhou plus 22 na druhou. To znamená, x na druhou je 15 na druhou, to je 225. Jo, zase samozřejmě můžu použít kalkulačku, ono tady tyhle číslo, je to ideální a 22 na druhou je 484. Tak, samozřejmě můžeme sečíst, to znamená, buď to samozřejmě zase vezmu kalkulačku, nebo si to tady počtu na jednou, to je 709 a z toho odmocnina, tak na to už si kalkulačku vezmu, takže x je potom 26,63 přibližně, teda centimetrů. Tak, jo, tak to je ta přepona. A teď se podíváme pořádně na tu slovní úlohu, takže my tam těch schodů máme 20, takže toto číslo já musím vynásobit 20. Takže 26,63 krát 20. Jo? A z každé strany mám 10 cm. Takže 10 cm dole a 10 cm nahoře. Takže plus 20 cm. Já si teda tu délku toho schodiště označím jako D, třeba jako délka. A toto teda musím spočítat. To znamená 26. Celých 63 rád 20 a k tomu ještě těch 20 na každé straně, takže plus 20 je 552,6 cm. Tak a mám hotovo. Tak a poslední úloha máme lanovku, která má délku 1800 m. No, vodorovná vzdálenost horní a dolní stanice je 1600 metrů. Máme vypočítat, o kolik metrů je dolní stanice výš než ta, e, ta, horní stanice výš než ta dolní. Takže máme samozřejmě nějaký kopec, na který nám pojede ta lanovka. Nahoře je teda horní stanice té lanovky. dole máme dolní stanici té lanovky. Teďka vím, že teda uh, ta je dlouhá 1800 metrů, to znamená, když na sednu, tak ta vzdálenost, kterou urazím, je 1800 metrů. Jo, 1800 metrů. Kdybychom to vzali vzdušnou čarou, to znamená, že bychom byli třeba tak vzdálenost vzdušnou čarou je 1600 metrů. Jo, je vždycky třeba mě si z toho ty informace vytahat, takže obrázek je na to úplně ideální. Máme vypočítat, o kolik teda metrů je teda ta vrchní výš než ta, níž, ta spodní. To znamená vlastně tuto vzdálenost, jo? Jakoby tu ten rozdíl těch nadmořských výšek. Takže x je zde. No a zase tu mám teda pravouhlý trouhelník a z toho pravouhlého trouhelníku počítám odvěsnu. Mám přeponu, to je těch 1800, jednu odvěsnu a druhou musím spočítat. Takže když si teda budu rovnou vyjádřovat to x, takže x na druhou je přepona na druhou a od té musím odečíst tu druhou odvěsnu. Jo, to znamená 1800 na druhou minus 1600 na druhou, to znamená x na druhou je a teďka zase 1800 na druhou, jo, to znamená 18 na druhou a k tomu 4 nuly, takže 324 a 4 nuly, to znamená, bude to 3 miliony 240 tisíc. A teďka 16 na druhou a k tomu zase 4 nuly. Takže nebo samozřejmě na kalkulačce 2 miliony 560 tisíc. Tak, teď si to odečteme, to znamená, že to tady ťukneme v kalkulačce. Minus 2 miliony 560 tisíc tak je to 680 tisíc a z toho samozřejmě odmocnina. To znamená, že to x je potom 824,6 metrů. Jo, přibližně samozřejmě, protože zaokrouhujeme. Tak a máme teda ten, ten rozdíl těch nadmorských výšek. Tak, Doufám, že se vám video líbilo, že vám bylo pro vás prospěšné. Pokud ano, určitě budeme rádi za like, po případě další sdílení a odběr. A budeme se na vás těšit u dalšího videa.